Takže ahoj, vítejte u nového videa. V tomhle videu se budeme bavit o tomhle. Koho jsou tyhle uzdečky? Takže přivítejte do stáje Mannyho. Já vím, není úplně dokonalý, ale ušili jsme si ho, že? Sisi má novýho spolubydlícího. Tady má jednu ohlávku a tady druhou. A potom nám přibyl ještě tenhle koník a tohle je Charlie. A takhle jsou takové trio. Charlie má teda tuhle uzdečku, tyhle otěže a tenhle nákrčník. Jo, všechno jsem to teda háčkovala já. Ale tady tak to mají všichni takhle nějak smíchaní. A tohle bylo jenom takové kratoučké video. Budu ráda, když mě budete odebírat, když budete sdílet můj kanál a když budete dávat nějaké komentáře. Třeba jaké mám dělat videa nebo tak. Budu ráda za vše. Ahoj!